Takže tady na Nových Hutích jsou takový hlavní 3 vleky. Nejvíc využívají lidi jednak náš vlek, protože je dobře umístěný u lesa a je tady největší a nejprudší kopec. Ten původní vlek, ten tady byl, to bylo toho Kovosvitu a to bylo v roce 66. Ten starý vlek jsme zrušili, to byl háčkový vlek. Před těmi 4 lety se postavil tenhle tam pomalu. Spadla jsi? Jo, tak jsi dobrá. No, potom jsme teda tady vybudovali ten malý vlek, ten lanovej, no, takže se taky na tom učí. I když nemáme umělé zasněžování, tak tady vždycky byl sníh, pořád je to ve stínu tady a ten sníh se tady drží. Jezdíme sem v létě i v zimě, byli jsme tu už 3krát, je tady pěkná příroda, lyžování je fajn. Tím, že je to připravený, urolbovaný, jo, takže ty lidi jsou tady spokojení, aspoň tak nám to říkají a neměli jsme žádný vážný úrazy, nic, takže to bylo docela dobrý. Už sem jezdíme dlouho a jsme tady moc spokojení. Není tady tolik lidí jako na Zadově, že? Na Zadově ví každý. Teď je takový hit, teda dovolím si říct, protože máme sousedy spousty, který jezdí na Lipno. Přitom si myslím, že tady je daleko lepší lyžování, nejsou tady fronty. Je sice krásný, že na Lipnu je 5000 jako lidí za víkend, ale stojí tam půl hodiny na vleky. Tady kluk dneska byl sám na vleku, na krásný sjezdovce, pohodový. Tak my jsme z Prahy, teď Natálko. A jsme tady poprvé. Jezdili jsme vždycky do Pece, do Krkonoš a tady se nám líbí víc. Tam to bylo takový hodně rušný, viď? Tady je to lepší, takový pro děti, takový klidnější. Je tady hezčí ta příroda, viď? No jo. A ty sjezdovky jsou úplně skvělý. Žádná fronta, pro děti úplně super a takový hezký kopeček, viď? Jo. Tak jim se dá dobře lyžovat. Proč jezdím sem? Tak kvůli tomu, že je tady parádní sjezdovka, hluboký sníh, dole máme skokánky, můžeme si zaskákat, jak lyžaři, tak snowboardisti. Když jsme teda začali, tak jsem se snažil tady k tomu vybudovat nějaký zázemí. Jo, proto ty lyžaři, aby tady měli jednak teda sociály, aby tady byl bufet. Jídla máme polévky, párky, podle zájmu se můžu udělat guláš. Jo. Jinak pochopitelně tady máme i becherovku a takový lepší nápoje. Pivo máme točený tady, takže točíme Budvar, no a lahvovou mám Plzeň. No. Takhle se stravujeme dobře na Šumavě. Je to relativně blízko, z Vimperka nebo de facto ze Strakonice to sem dobrá cesta. Máme to tady rádi hlavně kvůli dětem, protože tady je příjemná sjezdovka. Jistě, tak se můžou ubytovat u nás v penzionu, u Studeného potoka, anebo potom jsou tady různý penziony a je jich tady dostatečné množství.